vteřin. Je tomu. Volej po straně. Jo, to je lepší. Má to dobrý zvuk, ale ten tlumič, tyjo. Moc to netlumí, ale... Dej. Napředu. To bylo se sítičem předtím? To už zní líp. To převodovka, spojka cukala, ne? Ne, to spíš jsem nevěděl, kde zabírá. Tyve, takže tyjo, to není tak složitý, stačí dát správně pořadí válců a je to. Myslím, že skoro stejný, jako kdybychom ho dali úplně pryč, teda. Asi jo. Akorát, že bychom